Vždycky jsem chtěla hrát ve filmu. Když jsem byla malá, myslela jsem si, že jednou budu velká hvězda. A že budu krásná. Krásná a bohatá. Jako ty ženský v televizi. Jo, měla jsem spoustu snů. Asi mě budete považovat za velikou romantičku, protože jsem byla vážně přesvědčená, že se mi tohle všechno jednoho dne splní. S přibývajícími léty jsem se naučila přestat se s tím svěřovat lidem. Říkali, že je to nesmysl, ale já tomu tehdy z celého srdce věřila. Takže kdykoliv jsem byla na dně, utíkala jsem do své mysli, do svého druhého života, kde jsem byla někým jiným. Dělalo mi radost pomyšlení, že všichni ti lidé prostě jenom nevěděli, kým budu. A jednoho dne jim všem ukážu. Podle kriminalistických studií je ze všech sériových zabijáků pouze 15% žen. Obecně se říká, že jsou při jejich zločinném konání opatrnější a nenápadnější. Proto jejich kariéra trvá průměrně mezi 8 až 11 lety. Abyste měli představu, tak u mužských sériových zabijáků jsou to v průměru 2 roky. Případ Eileen Wuornosové se ale vymyká tabulkám. 7 obětí přišlo o život během necelého roku. Eileen Wuornosová je pravděpodobně tou nejznámější zločinkou vůbec. Veřejnost ji obvykle považuje za monstrum, které několika lidem navždy zničilo život. Když vezmeme v potaz, co jí v mládí potkalo a okolnosti, které jí k činům vedly, tak nás to alespoň donutí zamyslet se, zda skutečné monstrum nebyl v jejím případě zcela někdo jiný. Ještě předtím, než začneme, tak bych vám rád osvětlil dvě věci. YouTube podmínky se teďka poslední dobou zase docela zhoršily. Což znamená, že YouTube kontrola měla opět problém s mými videi. Tudíž vám u tohohle případu nebudu moc poskytnout příliš drsností a detailů. Pokud mě přestihnete, jak ve videu používám nějaké zkomolené výrazy, tak ne, není to proto, že bych měl mrtvici nebo tak něco, ale proto, že kdybych použil ten správný výraz, tak by se YouTube dost možná zbláznil. V případě, že byste si chtěli video užít přesně tak, jak jsem ho plánoval, se všemi detaily a hlavně bez cenzury a bez reklam, tak se podívejte na Hero Hero. Tam najdete necenzurované epizody s předstihem, bez reklam, bonusová videa, která nevyšla na YouTube, ovšem budete vědět úplně jako první, a o tématech pomáháte rozhodovat hlavně vy. A samozřejmě čeká tam na vás ještě spousta dalších výhod. Momentálně ve chvíli, kdy vám tohle vyprávím, tak vás je tam 46, za což moc děkuju. Wow, jste skvělí, díky. Takže, kdyby vás to zajímalo, tak budu rád, když se přidáte. Jsme tam taková uzavřenější komunita domácích detektivů a diskutujeme tam spolu o případech. A jo, chápete správně, nyní už na MOL TV videa vycházet nebudou. Alespoň prozatím. Ale nebudu zdržovat a pojďme se už vydat do hlubin tohoto temného případu. Příběh Eileenina tragického života začíná ještě v době před jejím narozením. Psalo se 3. června 1954. V menším městě Rochester ve státě Michigan probíhala svatba. Ženichem byl údajně 18-letý Leo Dale Pittman a nevěstou 14-letá Diane Wuornosová. Za 9 měsíců se jim narodil syn Keith a rodina si žila jako v pohádce. Vztah novomanželům krásně fungoval. Teda, dokud se nad nimi vznášel opar zamilovanosti. Jakmile vyprchal, páru došlo, že s dětmi přicházejí i větší starosti. A tak po necelých 2 letech od svatby Diana požádala o rozvod. Jenže v tu chvíli, v jejich 16, už byla těhotná s druhým dítětem. Holčičkou 29. února 1956, tedy 2 měsíce po rozvodu rodičů, přišla na svět malá Eileen Carol Pittmanová. Svého otce nikdy nepoznala. O moc vlastně ani nepřišla.
v době porodu byl ve vězení. Byl totiž obviněn za pohlavní napadení a vzetí života jedné mladé dívky. Podle několika zdrojů mělo být těch dětí údajně víc. Byla mu diagnostikována schizofrenie a během odpykávání svého trestu nakonec ve své cele spáchal nežití. Vyrůstání bez otce bylo pro Eileen velmi těžké, což si uvědomovala i matka Diana. Rozhodla se situaci řešit. Bohužel ne úplně šťastným způsobem. Své dvě děti opustila. Eileen nebyly ještě ani 4. Diana své potomky ponechala v péči u svých rodičů, Loryho a Brity Vurnosových. Ti byli oba silní alkoholici. Sourozence si babička s dědou osvojili legální cestou, proto Eileen získala příjmení své matky a prarodičů, tedy Vurnosová. Jak babička, tak dědeček o děti nejevili sebemenší zájem. Jediné, o co se starali, bylo, aby měli vždycky plnou sklenici. Děda Lory byl navíc svým okolím popisován jako despota, ve kterém vřeli násilnické sklony. A pokaždé, když už měl trochu upito, si je vybíjel na svém okolí. Sourozence tak často byl a trestal za úplné zbytečnosti. Měli jenom sami sebe. I když se Keith s Eileen často hádali, nedali na sebe dopustit. Jenže jejich vztah se stal něčím, co se nedalo nazývat normálním sourozeneckým poutem. Od Eileeniných 10 let spolu začali milostně experimentovat a později začali mít pravidelný pohlavní styk. Tehdy jsme to o nich věděli, ale nevěděli jsme, že je to špatné. Popsal pro televizní stanici A&E Mark Fern, Keithův kamarád z dětství. Keith navíc nebyl jediný z rodiny, kdo na Eileen pohlížel nečistě. Podle jejich vlastních slov jí měl uálně napadat její vlastní dědeček. Taktéž ji před bytím nutil, aby se svlékla. Tyto okolnosti vytvořily v dívce překroucené představy a pohledy na milostný styk. Brala ho jinak než ostatní. Vnímala ho jako nástroj k cestě za různými výhodami, ať už psychickými anebo materiálními. Spala s kluky za drobné dárky, cigarety, alkohol, toxikáty, anebo dokonce za menší finanční obnos. Za to si nakupovala další alkohol a návykové látky, kterými otupovala svou bolest. Dostala se do začarovaného kruhu. Ve škole měla čím dál tím horší známky, dědeček se na ní čím dál tím více zlobil, trestal jí a Eileen, aby se vyhnula dědečkově hněvu, začala čím dál tím více utíkat z domova a nacházela útěchu v náručí kluků, kteří jen využívali její promiskuity. Všichni chlapci věděli, že s ní mohou mít styk, tvrdila jedna z jejich příbuzných. Neměli k ní žádnou úctu. To akorát umocňovalo Eileeninu výbušnou povahu, která jí na popularitě mezi ostatními spolužáky ve škole zrovna moc nepřidala, pokud jí tedy sami nezneužívali pro milostné hrátky. Eileen si velmi rychle po sousedství vytvořila pověst lehké děvy. To jí dostávalo do velmi nepříjemných situací. Spousta oplzlých mužů si myslela, že si ji může vzít kdykoliv si jen zamane. Jednoho dne si ji vyhlédl přítel jejího dědečka. Ten po ní chtěl styk, ale dívka odmítla. Stařec však slovo ne nerespektoval. A Eileen se násilně zmocnil. V jejich 14 letech otěhotněla. Původně všem měla tvrdit, že otcem dítěte má být její bratr Keith, aby se vyhla ponížení. Nakonec se prý přiznala. Reakcí dědečka měl být silný výprask. V roce 1971 se Eileen narodil syn, kterého nikdy neviděla. Po porodu jí nebylo povoleno se s dítětem vidět. Eileenina rodina jej okamžitě předala k adopčnímu řízení. Kvůli tomu, že děvče otěhotnělo v tak nízkém věku, bylo posláno na několik měsíců do výchovného ústavu. Lidově do pasťáku. Některé zdroje však mluví o tom, že důvodem byly Eileeniny časté útěky z domova. Krátce poté, co se z ústavu vrátila, se rozhodla, že už nebude nadále chodit do školy. Nebavilo jí to a věřila, že jí vzdělání nic nepřinese. Raději zůstane doma a pomůže se starat o svoji nemocnou babičku. Tu však nakonec dohnala alkoholová závislost a zanedlouho skonala kvůli jaternímu selhání. Dědečka skon jeho manželky velmi zasáhl. Aby se zármutkem vyrovnal, začal více pít a vybíjel si vztek na celý svět. Jednoho dne už měl dost chování své nevypočítatelné pubertální vnučky a vyhodil jí z domu. Ano,
i přestože jí bylo jenom 15 let. Děda jí řekl: sem už nikdy nevkročíš. Neměla kam jít. Do školy už dávno přestala chodit a jediné, co uměla, bylo prodávat své vlastní tělo. Na nějaký čas se usídlila v lese poblíž jejího starého domova. Žila venku, přespávala, kde se dalo, a živila se prodáváním sebe sama. Prostě jsem cestovala. Toulala se. Hodně kud nikam. Její život se změnil v nepřetržitý proud stopování, milostných styků, párty, pití alkoholu a užívání návykových látek. Na pár týdnů vždy na chvíli někde zakotvila, žila s dalšími, podobně ztracenými dušemi, a pak se zase vydala na cestu. Během svého bezsilného putování byla mnohokrát zatčena za různé zločiny, ať už se jednalo o řízení pod vlivem alkoholu, drobné krádeže, střelbu z jedoucího vozidla, přepadávání čerpacích stanic, potyčky po jejich výbuších vzteku, anebo nedostavení se k soudnímu líčení. Nešlo však o nic tak závažného, že by šla na nějakou dobu do vězení. To ne. Takhle Eileen žila dlouhých 5 let. Spala jsem s mnoha ženatými muži. Ale nešlo jenom o styk za peníze. Také jsem je okrádala. Ve svých 20 se na chvíli usadila ve městě Daytona Beach na Floridě. Tam se také dozvěděla, že si její dědeček vzal život. Právě když pobývala na Floridě, si 20-letá Eileen Wurnosová pravděpodobně hledala další klienty a stopovala. Zastavil ji starší, ale velmi hezky zajištěný prezident jachtařského klubu, 69-letý Louis Gratzfell. Na první pohled se do mladičké Eileen zamiloval. Netrvalo dlouho a prakticky okamžitě se vzali. Oznámení o jejich sňatku se dokonce objevilo ve společenské rubrice místních novin. Louis pro Eileen představoval šanci na normální život. Život bez neustálých útěků, zločinů, práce placené společnice, bez nekvalitních a levných toxikátů a hlavně bez existenční nouze. Měla někoho, kdo se o ní staral. A také teda někoho, kdo by za ní utrácel peníze. Na neštěstí pro Eileen nebyla vyšší společnost kvůli jejímu předešlému divokému životnímu stylu to pravé. Neustále se zaplétala do potyček v místním baru a dokonce šla na krátkou dobu do vězení. To byla pro jejího manžela poslední kapka. Po pouhých 9 týdnech manželství požádal o rozvod. Eileen se ale rozvádět nechtěla a tak svého drahého muže zbyla jeho vlastní holí. Díky tomu si vysloužila soudní zákaz přiblížení a musela se vrátit do rodného Michiganu. I tam dělala brikule a policie jí zatkla v klubu Bernice v Manceloně v okrese Antrim. A to za rušení nočního klidu a taky za to, že hodila barmanovi na hlavu kulečníkovou kouli. V tu dobu také zesnul její 21-letý bratr Keith kvůli rakovině jícnu. Wurnosová obdržela 10 000 dolarů z jeho životního pojištění. Díky inflaci by to bylo dnes nějakých 52 000 dolarů, což je plus minus 1 milion a 280 000 korun. Peníze, v uvozovkách zděděné po bratrovi, posloužily na zaplacení pokut a dluhů. Zbytek utratila během 2 měsíců za luxusní věci. Mezi nimi bylo například nové auto, které krátce na to nabourala. Smutek z rozvodu a skonu jejího bratra utopila v alkoholu a nakonec se vrátila k práci placené společnice a k neřízenému životu. Takovýhle způsob žití ji už ale nenaplňoval. V roce 1978, v Eileeniných 22 letech, se rozhodla všechno ukončit za pomocí pistole. Lékařům se ale podařilo Eileen Wurnosovou zachránit a v nemocnici strávila jen 2 týdny. Poté si však pokusila vzít život celkem 6x. K jednomu z pokusů se uvádí celkem zajímavá příhoda. 20. května 1981 se opilá Eileen Wurnosová se zbraní v ruce a pouze v bikinách rozhodla vyloupit obchůdek s potravinami. Její lup činil 35 dolarů a 2 krabičky cigaret. Údajně doufala, že tím ohromí svého tehdejšího přítele. Žena měla příčinu na sobě bikiny, aby upoutala pozornost přítele, se kterým se právě hádala. Po loupeži se opět pokusila spáchat nežití. Konstatuje odborný článek z časopisu Journal of Forensic Sciences. Dokonce se také pokusila z místa činu ujet, ale porouchalo se jí její únikové vozidlo. Což pochopitelně vedlo k jejímu okamžitému zatčení. U soudu si vysloužila 3letý trest ve vězení.
Místní pobyt si snažila zkrátit studiem Bible a přemýšlením o životě. Eileen však v Bohu našla klid a spásu pouze po dobu svého věznění. Jakmile opustila celu, vrátila se k alkoholu a prodávání svého vlastního těla. Dále se Eileen opět dostala do existenční tísně a proto se uchýlila znovu ke zločinné činnosti. Například 1. května 1984 byla zadržena za pokus nechat si proplatit padělané šeky v bance města Key West. No a o rok a půl později se pak její jméno citovalo v souvislosti s podezřením z krádeže pistole a střeliva v okrese Pasco County. Mimochodem, teďka udělám takovou paranormální vsuvku. Město Key West je známé hlavně díky legendě o prokleté panence Robert. Podle pověsti má panenka zvláštní schopnosti, které jí umožňují pohybovat se, měnit výrazy a vydávat chichotavé zvuky. Ale zpět k Eileen. Těch zločinů bylo opravdu hodně. Kromě padělání šeků, kradení zbraní, odcizila také auto, bránila policistům ve výkonu jejich činnosti, vystupovala pod jménem své tety, popřípadě se jednou snažila s pistolí v ruce okrást jednoho ze svých přítelů. Všechny její vztahy končily velmi rychle. Muži s ní nedokázali vydržet. Jenže pak potkala svou opravdovou lásku. V roce 1986 se 30-letá Eileen Wuornosová seznámila s 24-letou Tyriou Moorovou, hotelovou pokojskou, kterou pro její orientaci zavrhla rodina. Stalo se tak v gaybaru Zodiac v Daytona Beach na Floridě. Tenhle ten bar schvaluji. Dívky se okamžitě spřátelily a Eileen měla pocit, že konečně našla někoho, s kým může žít svůj život, kdo ji rozumí. Podobně nešťastnou duši, jakou byla ona. Zpočátku šlo hlavně jenom o pohlavní uspokojení. Obě ženy se ale nakonec do sebe zamilovaly a začaly spolu vést plnohodnotný vztah. Byla to nepředstavitelná láska. Pozemská slova nemohou vyjádřit, co který cítím. Vyznala se Wuornosová později před soudem, když mluvila o své přítelkyni. Na tom, že jí miluje, trvala až do konce života. A to i přesto, že svědectví Moorové jí dostalo za mříže. O tom ale později. Dívky přežívaly především díky penězům, které Eileen vydělala prodáváním svého vlastního těla. Nebylo to ale moc peněz a měli tak problém s placením nájmu. Proto se museli často stěhovat. Přebývali, kde se dalo. Nejčastěji v ošuntělých a levných motelech. Jenže takovýhle život nejde vést úplně dlouho. A proto se Tyria snažila Eileen přesvědčit, aby s prací společnice sekla a našla si plnohodnotné zaměstnání. Nějaké, které by jí dokázalo zajistit stálý příjem. Eileen ale neměla žádnou školu anebo předešlé pracovní zkušenosti. A navíc byla několikrát trestaná. Práci si nesehnala. A údajně se jí do ní ani nechtělo. Podle jejich vlastních slov se mohla živit jednodušeji a vydělávat si každý den několik stovek dolarů. Vztah, na rozdíl od jejich předchozích, vydržel celá léta. Na Eileen se ovšem začal projevovat její životní styl. Neustálý stres, pití alkoholu, nedostatek spánku, hygieny, kvalitní stravy, užívání toxikátů, kouření cigaret a dostávání se do častých rvaček se všemi okolo sebe. V roce 1989, když jí bylo 33 let, vypadala na 50. Zákazníků a peněz kvůli tomu ubývalo. Tyria Moorová si vydělávala jenom jako uklízečka v motelu. Přísun peněz se omezil, což značně začalo ohrožovat i jejich vztah. Eileen se začala bát, že jí přítelkyně opustí a najde si někoho lépe zajištěného. Odchod milované partnerky nechtěla Eileen dopustit. Za žádnou cenu. Eileen byla kvůli schánění peněz na nájem, jídlo a další nezbytnosti pod velikým tlakem. Jenže to ale netušila, že brzy se stane něco, co její život navždy změní. Následující vylíčení událostí nemusí být zcela přesné. Tak to je však popisovala sama Eileen Wuornosová. V noci 30. listopadu 1989 i na mezistátní dálnici Interstate 75 nabral 51-letý majitel obchodu s elektronikou Richard Mallory. Omlouvám se, ale tuhle tu událost nemůžu na YouTube popsat úplně detailně.
Připomínám však, že rozšířenou verzi najdete na Hero Hero. Každopádně, Mallory Aileen zavezl na opuštěné místo, kde jí řekl, že nemá peníze, a po hlavně jí napadl. Aileen se bránila svou vlastní pistolí. Je však otázkou, zda se útok stal přesně tak, jak jej popisovala Aileen. Jedna z původních a dlouho i oficiálních verzí říkala, že všechno probíhalo tak, jak se Aileen s Mallorym dohodli, ale před stykem začala být Aileen paranoidní a vytáhla zbraň. Dodnes se tedy přesně neví, jak se Aileenino první vzetí života odehrálo doopravdy. Já se osobně, stejně jako velká část domácích detektivů jako jsem já anebo vy, přikláním k té první verzi, a to z jednoho prostého důvodu. Mallory byl v minulosti uvězněn na 10 let právě za napadení jiné ženy. Bez ohledu na to, co se té noci v lesích stalo, něco to v ní změnilo. Aileen vypustila zlobu, která se v ní hromadila už od dětství. Aileen po aktu Mallorího oloupila, zbavila se důkazů a pak se vrátila zpět do levného hotelového pokoje, který sdílela se svou přítelkyní Tyrie. Údajně jí o svém činu okamžitě řekla. Tyrie se skutečnost, že její láska před chvílí někoho zabila, snažila přehlížet. A to i přesto, že jí přiznání dozajista šokovalo. Přece by neohrozila drahocenný vztah. A navíc, Aileen se zdála být v naprosté duševní rovnováze. Prostě jsme jen tak nějak posedávali, koukali na televizi a dali si pár piv, řekla Tyrie. Lee se mi zdála být OK. Jasně, z nějakého důvodu nenáviděla společnost, ale frustraci už si vybila, takže bude v pohodě. Svěřila se později Tyrie. Jenže, pokud znáte můj pořad trošku hlouběji, tak vám asi došlo, že Aileen v pohodě nebyla. Trvalo 6 měsíců, než byla objevena další oběť. Taktéž muž ve středních letech. Policii trvalo týden, než se jí podařilo identifikovat oběť. Stalo se tak díky zubním záznamům. Jednalo se o 43-letého stavebního dělníka Davida Spearse. Byl pohřešován už od 19. května, konkrétně od chvíle, kdy byl jeho nákladák nalezen opuštěný na mezistátní dálnici 75. Mezitím v době, kdy byl David Spears identifikován, byla 6. června 1990 nalezena další nahá oběť. Tentokrát 30 mil jižně od okresu Pasco, poblíž mezistátní dálnice 75. Tělo bylo v takovém stavu, že se vyšetřovatelé dlouho nevěděli rady s identifikací. Nicméně, stejný modus operandi a zejména stejná ráže jako u předešlých zločinů, ráže 22, vedla k tomu, že vyšetřovatelé předběžně spojili zesnulého s oběma předchozími případy. Muž byl později rozeznán jako 40-letý pracovník Rodea Charles Carskadon. Vrah neznámý, stopy nenalezeny. Dalo by se říct, že policie pomalu ztrácela naději, když najednou přišel v pátrání zlom. Byla středa, 4. července 1990. Američané slavili jeden ze svých nejvýznamnějších státních svátků, Den nezávislosti. Oslavy, které připomínají událost, kdy zástupci Spojených států deklarovali politickou svobodu vůči Velké Británii. Aileen Wuornosová a její přítelkyně Tyrie Moorová pravděpodobně taktéž vyrazili slavit. Je otázkou, zda to bylo alkoholem, a nebo tím, že se zrovna obě ženy vášnivě hádaly. Co víme jistě, je fakt, že s autem, ve kterém cestovali, sjeli ze silnice a nabourali do křoví. A to v malé obydlené komunitní oblasti, kterou místní nazývali Orange Springs. Za běžných okolností byste nejspíš zkontrolovali, jestli vám nebo zbylým účastníkům nehody nic není, a případně volali záchranku anebo policii. Jenže holky takhle jednat nemohly. Auto nebylo jejich. Rhonda Baileyová, která tou dobou seděla na verandě, čirou náhodou nehodu spatřila. A následně i to, jak z auta vylezly dvě ženy, které po sobě házely plechovky od piva a navzájem si nadávaly. Obě účastnice nehody prosily Baileyovou, aby nevolala policii, s tím, že jejich otec bydlí kousek od silnice a že jim pomůže. Navíc nemají údajně zaplacené povinné ručení, tak by to stejně nemohli řešit s pojišťovnou. Vrátili se do auta, ale to daleko nedojelo. Jelikož na místě stála svědkyně, nezbývalo nic, než zbalit věci a okamžitě vypadnout.
Rhonda Baileyová, která byla svědkem nehody, pochopitelně zavolala policii a nahlásila do detailů vše, co právě viděla. Zjistilo se, že havarované vozidlo Pontiac Sunbird z roku 1988 patří pohřešovanému 65-letému obchodnímu námořníkovi v důchodu Peteru Seamsovi. Naposledy byl viděn přibližně před měsícem, a to ve městě Jupiter na Floridě. Odtud měl v plánu vyjet za příbuznými. Užíval si zasloužené peníze, cestoval po celých Spojených státech a důchodcovský čas si krátil jakožto misionář šířící křesťanskou víru. Na Eileen narazil na parkovišti. Ona mu pochválila vůz a on jí podal Bibli. Přesto svému skonu neunikl. Nikdo ho už nikdy nenašel. Policisté tedy prohledali vrak Seamsova auta, v jehož interiéru objevila známky po tvrdém zápasu, krvavé stopy a řadu otisků prstů či dlaní patřící ženám. Důkazní materiály korespondovaly s výpovědí svědkyně Baileyové, která popsala, jak vypadaly dvě výtržnice, které po nehodě uprchly z místa dopravní havárie. Na základě popisu pachatelek byl vytvořen identikit, který se hned ten večer objevil ve všech hlavních zpravodajských relacích. Odstartoval rozsáhlou mediální kampaň, která nakonec dopomohla k Eileenině dopadení. Ale k tomu se dostaneme. Na konci měsíce, 30. července 1990, spustil majitel jisté firmy prodávající maso a uzeniny poplach. Jeden z jejich řidičů, lomeno prodejců, 50-letý Troy Burrs, nedokončil zavážku a už nějakou chvíli o sobě nedal vůbec vědět. Jeho dodávka byla následující den nalezena opuštěná. 4 dny poté i samotný Troy Burrs v národním parku Ocala National Forest. Jiné zdroje naopak uvádějí, že ho našli v zalesněné krajině u státní silnice číslo 19 v okrese Marion County. O měsíc později, v září 1990, nahlásila manželka 56-letého Charlesa Dicka Humphreyse, bývalého policejního náčelníka, majora letectva Spojených států ve výslužbě a zaměstnance ministerstva zdravotnictví, že se její manžel jednoho dne nevrátil domů. Jeho tělo bylo nalezeno následujícího večera v okrese Marion. Stejný modus operandi jako u předešlých případů. Taktéž ráže 22. Zajímavé je, že poslední Eileeninou obětí byl taktéž bývalý policista, a to 62-letý Walter Gino Antonio. Podle některých zdrojů si v důchodu přivydělával jako řidič kamionu. Našli ho bez známek života po necelých 24 hodinách od jeho zmizení. Jak tomu bylo u předešlých případů? Zločin jako přes kopírák. Vše nasvědčovalo tomu, že motivem pachatele byly hlavně peníze. To byla do jisté míry pravda. Eileen brala muže zejména jako přísun peněz, nic víc. Styk si s nimi neužívala, přišel jí zbytečný, až se nakonec rozhodla s ničím takovým nezdržovat. Když přišla domů, chlubila se s penězi a říkala Tyrii, že mají zase na nájem a flámy. Myslíte si, že Tyrie o vraždách věděla? S jistotou jenom o té první. O zbylých ne, ale po jejich autonehodě v kradeném autě začala Tyrie Eileen podezřívat. V průběhu vyšetřování prakticky 7 totožných zločinů vytvářeli detektivové profil neznámého sériového vraha. Někoho, kdo vlastní pistoli ráže 22 a okrádá muže. Až do osudného incidentu, kdy Eileen s přítelkyní nabourali kradené auto, policie ani trošku netušila, že by hledaným zločincem mohla být žena. Nový směr nabralo vyšetřování tehdy, kdy policie našla v bouraném vozidle ženské otisky prstů. A dokonce existovali svědci, kteří potvrdili, že v autě cestovaly dvě rozhádané a dost možná opilé slečny. Prvním svědkem byla dříve zmiňovaná Rhonda Baileyová. Druhým byl pak místní dobrovolný hasič Hubert Hewitt. Ten obě ženy potkal a zeptal se jich, zda byly v autě ony, načež mu začali nadávat a řekli mu, aby je nechal na pokoji. Policejní úřad v okrese, kde se incident odehrál, se postaral o to, aby byl obličej podezřelých žen odvysílaný v každých večerních zprávách a otisknutý v místních novinových plátcích. Tato taktika zabrala a najednou se objevili dosud nepřihlášení svědci s novými informacemi, které většinou potvrzovaly to, že oběti byly naposledy viděny v přítomnosti ženy, pravděpodobně placené společnice.
Ve chvíli, kdy se Týrie pomalu bála otevřít ledničku, aby v ní neviděla svůj a Aileenin obličej, si uvědomila, že se řítí do pořádného průšvihu. Nic neprovedla, ale přesto byla podezřelá ze 7 vražd. Nervózní Týrie utekla do Pensylvánie a nechala Aileen, aby se o sebe postarala sama. Věděla jsem, že jsem nic neprovedla. No a tak se musela vypadnout, řekla Týrie. Nechtěla jsem, aby mi zničila život. Týrie byla láskou Aileenina života a neexistovalo nic, co by Vurnosová neudělala, aby s ní mohla zůstat. Zdrcená a zoufalá Aileen začala dělat chyby. Ty sloužily jako takové drobečky, které hladovou policii dovedly až k ní. V prosinci 1990 našli detektivové v bazaru věci ukradené jedné z obětí. Na účtence objevili technici otisk prstu, který se shodoval se záznamem v policejní databázi. Hlavní podezřelá tak dostala jméno Aileen Vurnosová. Díky konexím získala policie v lednu 1991 přehled o tom, kde se Aileen pohybuje, a začala ji sledovat. 9. ledna si pro ní přišla. Byla středa, Aileen popíjela ve svém oblíbeném baru jménem Last Resort, tedy česky poslední útočiště. To je docela fascinující, ne? Když měla Vurnosová dopito, vydala se domů. Před podnikem jí zastavil chlápek v motorkářské bundě s tím, jestli by náhodou neměla oheň, že by si rád zakouřil. V tu chvíli je oba obklíčila skupina policistů. S křikem jim nasadila pouta a nacpala je do policejního vozu. Muž působil zmateně a snažil se zjistit, co se děje. Prokoukla ho. Už od první chvíle, kdy ho spatřila, jí došlo, že jde o volavku. Detektiva v utajení, který se z ní pokusí dostat informace, které by pak při výslechu použili proti ní. Neřekla nic. Vyšetřovatelé Aileen Vurnosovou odvezli na stanici, kde ji prohledali a nalezli u ní klíč ke skladové koji, ve které přechodně bydlela. Ale, co je hlavní, přechovávala v ní věci, které patřily řadě mužů, kteří zemřeli u bažinatých dálnic Floridy, tedy jejím obětem. Hned druhý den policie vypátrala polohu Týrie Moorové. Schovávala se v městečku Scranton v Pensylvánii. Souhlasila, že výměnou za imunitu před trestním stíháním z Vurnosové vymámí přiznání. Dokonce přiznala, že se jí Aileen svěřila s tím, že v sebeobraně zabila svou první oběť, majitele obchodu s elektronikou, Richarda Mallorieho. Jediná osoba, o níž si Aileen myslela, že jí bezpodmínečně miluje, jí měla brzy hodit přes palubu. Spolupracovala jsem, řekla Týrie. Věděla jsem, že nemám co skrývat. Týrie Moorová se s policií vrátila na Floridu, kde byla ubytována v motelu pod přísnou ochranou. Odtud, mnohokrát na popud vyšetřovatelů, telefonovala zatčené Vurnosové a prosila jí o pomoc při očištění svého jména. Týrie jí řekla, že policie vyslýchá jí a její rodinu. Jsi nevinná. Poslouchej, Týrie, prostě běž a udělej, co musíš. Řekla Aileen v jednom z 11 nahraných telefonátů, k nímž mezi nimi došlo. Jestli se mám přiznat, udělám to. A přiznala se jenom proto, aby ochránila ženu, co už její přízeň a lásku neopětovala. Chtěla jsem jen, aby pochopili, že Týrie za nic nemůže. Nechci, aby nevinný člověk trpěl. Aileen Vurnosová se ke zločinům přiznala. U všech vražd tvrdila, že je spáchala v sebeobraně. Byli násilní a já se rozhodla se bránit. Řekla s cigaretou pohupující se v pravé ruce. Případ Aileen Vurnosové zaujal celou zemi. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Sériové vražetkyně jsou extrémně vzácné, což mě mimochodem přivádí k takové zajímavé vsuvce. Dodnes se spousta článků, tvůrců a dokonce i odborníků nedokáže shodnout na tom, kdo byl úplně první ženskou sériovou vražetkyní. Někdo uvádí hraběnku Bátoryovou, jinde se píše o Lavinii Fisherové, jiní hovoří o Belle Gunsové, ale setkáme se i s tím, že média označují za první ženskou sériovou vražetkyni právě Aileen Vurnosovou. Byl to slavný příběh, doplňuje Siura Slová, autorka knihy Lethal Intent, neboli Vražedný záměr, věnované životu Aileen Vurnosové.
Bylo tomu tak proto, že ženy normálně nezabíjí tak, jak to dělala Eileen. Zabíjejí milence a nebo své blízké, ale ne cizince. O tom, proč ženy nejčastěji vraždí, si popovídáme v psychologickém rozboru. Právě kvůli Eileenině motivu a jejímu údajnému důvodu, tedy tomu, že se hájila, že jí chtěli oběti po hlavně napadnout, vzbuzovala napříč veřejností velký soucit a popravdě ho dodnes i stále vzbuzuje. Její příběh zaujal i jistou 44-letou Arleen Proliovou, silně věřící křesťanku. Spolu se svým manželem v uvozovkách cítila nutkání a prý i boží poput jí kontaktovat. Nemohla ale Eileen ve vězení navštívit, protože to bylo povoleno jenom členům rodiny. Od okamžiku, kdy před mnoha lety zemřel její bratr, už ale Eileen žádná rodina nezbývala. Alespoň tedy ta, která se jí nezřekla. Eileenin advokát vymyslel docela lišácké řešení. Kdyby Arleen Pralejová Eileen adoptovala a stala se její matkou, mohla by ji legálně navštěvovat. Údajně se tak stalo v listopadu 1991. Tudíž, taková zábavná vsuvka, Eileenině zcela legální matce bylo jenom o 9 let víc. Wow. Teďka už ale nebudu dělat brikule a půjdu rovnou k soudu. Soud začal 15. ledna 1992. Nejhorší část procesu byl pro Eileen Wuornosovou okamžik, kdy se odhalilo, že Tyrie svědčí proti ní. Eileen se zoufale snažila zachytit její pohled, doplňuje spisovatelka Raslova. Ale Tyrie přišla k lavici svědků velice ostentativně a ani se na ní nepodívala. Byli jsme spíš jako sestry než milenky, prohlásila později Tyrie Moorová. Tyrie necítila za v uvozovkách zradu Eileen žádnou vinu, i když věděla, že mnohá z přepadení či dokonce vražd se odehrála pravděpodobně i kvůli tomu, že Eileen cítila potřebu se o svou nedůtklivou přítelkyni postarat. Věděla jsem, že jednám správně. Jediné, čeho teďka lituju, je to, že jsem nešla na policii hned po tom prvním zavražděném. Možná by bylo teďka těch 6 zbylých naživu, řekla Tyrie. Na lavici svědků ve svůj prospěch svědčila pouze Eileen. Byla pomatená a občas rozčílená, což její obhajobě vůbec nepomohlo. I v soudní síni Eileen zažívala výbuchy vzteku. Své výpovědi okořeňovala příběhy, které buď podporovaly její tvrzení o průběhu vražd, anebo je naopak vyvracely. Původně tvrdila, že jí všech 7 mužů pohlavně zneužilo, nebo se o to pokusilo. A jejich úmrtí bylo vlastně zapříčiněno jenom tím, že se bránila. Ve finále pak Eileen svá předešlá tvrzení odvolala. Před soudem vypověděla, že jí zneužila pouze její první oběť, násilník Richard Mallory. V tomto případě tedy šlo o sebeobranu. U zbytku však hovořila o vraždě a loupežném přepadení. Soud Eileen Wuornosové prokázal 6 ze 7 vražd. 31. ledna 1992 jí pak odsoudil k trestu nejtěžšímu, trestu smrti. Na popravu čekala celých 10 let, a to v nápravném zařízení Broward Correctional Institution. Po celou dobu pobytu si stěžovala snad na všechno, na co bylo možné si stěžovat. Od špatného zacházení a nenávisti ze strany dozorců, kdy Eileen vězeňský personál obviňovala z toho, že jí do jídla přimíchávají špínu, sliny a nebo moč, přes časté a násilné kontroly, nadávky, pokřikování, nízký tlak vody vytékající z kohoutku, plesnivé matrace a nebo zvláštní zvuky, které slýchávala ve stěnách. Tvrdila, že se jí ve věznici snaží připravit o rozum a ponižují ji také lékařskými posudky, z nichž vyplývalo, že je skutečně psychicky nemocná. Wuornosová tvrdila, že šlo o cílené mučení její osoby a pokus o dohnání ji k tomu, aby na své okolí působila jako šílená. Advokát uvedl, že paní Wuornosová chce opravdu jen řádné a humánní zacházení, a to až do dne, kdy bude popravena. Mezitím skončil její vztah s adoptivní matkou Arleen Proliovou, a to ve chvíli, kdy se Eileen dozvěděla, že se Arleen chystá založit muzeum s předměty a dopisy, které jí Eileen posílala. Navíc jí údajně velmi nazlobilo, když se dozvěděla, že od doby adopce šly veškeré výdělky z rozhovorů a další mediální činnosti přímo za její adoptivní matkou. Dobrý biznis, co?
Drahý Ludvíku Černý, rád bych si vás adoptoval. Měl byste zájem? Eileen nakonec zůstala osamělá, čekající na to, až přijde věčný klid. Téměř s nikým se nepotkávala a prakticky jediným kontaktem s okolním světem byla tuška a papír. Pravidelně si dopisovala s její kamarádkou z dětství, Dawn Botkinsovou. Ta jí alespoň prostřednictvím psaní poskytovala náhled na to, jaký je svět tam venku. Pak jim dovolili se i scházet. Eileen Vurnosová však věděla, že se ven už nikdy nedostane. Pokoušela se celý čekací proces urychlit. Mimo jiné i proto, aby se neplýtvaly peníze daňových poplatníků. Dokonce psala na nejvyšší soud státu Florida, kde v dopise uvedla, že má v úmyslu odvolat svého právního zástupce a ukončit všechna probíhající odvolací řízení. A přišlo finále. 9. října 2002 Eileen odmítla nabídku posledního jídla nabízeného vězňům čekající na popravu. Poprosila jen o šálek kávy. V 9.47 ráno zemřela následkem smrtící injekce. Stalo se tak ve floridské státní věznici. Bylo jí 46 let. Její poslední slova byla: ano, chtěla bych říct, že odplouvám s balvanem a vrátím se. Jako sen nezávislosti s Ježíšem. 6. června, jako v tom filmu. Velká mateřská loď a tak. Vrátím se. Vrátím. Všechny to zmátlo, že? Měla poslední slovo. A řekla Dawn Botkinsová, její kamarádka z dětství, která ji navštívila večer před jejím skonem. Taktéž se postarala o Eileenin popel. A rozesela ho pod stromem, kdesi v Michiganu. Fotka Eileen Vurnosové dodnes visí ve floridském motorkářském baru Last Resort. V tom, kde měla své poslední pivo. Bar používá slogan: domov ledově chladného piva a vražedných žen. Psychologický rozbor. Sérioví vrazi: John Wayne Gacy, Jeffrey Dahmer, Ted Bundy, Andrej Čikatilo, Edmund Kemper, Harold Shipman, H.H. Holmes a nebo Albert Fish. Pokud se již nějakou dobu zajímáte o zločin, tak tahle jména pravděpodobně dost možná znáte. Co měli tito vrazi společného? Teda, kromě svého zvráceného koníčku. Přesně tak. Všichni jmenovaní byli muži. Jenže to není žádná náhoda. Osoby mužského pohlaví mohou za většinu sériových vražd. Znamená to snad, že by ženy nebyly schopné spáchat podobně strašné zločiny? Omyl. První hlubší výzkum žen vražetkyň začal v 80. letech 20. století ve chvíli, kdy se jistý kriminalista Eric Hickey setkal se zajímavým případem. Neznámý pachatel zavraždil v rozmezí 2 let 8 lidí. Všichni byli otráveni. Když kolegům oznámil, že si myslí, že by pachatelem mohla být žena, akorát se mu vysmáli. Podle nich žádné sériové vražetkyně neexistují. No ale je to doopravdy tak? Tato otázka donutila Erika Hickeyho bádat. O téma se začal zajímat tak moc, že mu následně vyšla řada akademických publikací. Ve svém pátrání se podíval na případy pocházející až ze 16. století. Ty mu ukázaly, že sériové vražetkyně existovaly už dlouho v minulosti, jenom jsme je zatím takhle nikdy nenazývali. Tak se pojďme na některé z nich podívat. Ale ne na všechny. Tolik času úplně nemám. I takých ale pár bude. První příklad: hraběnka Alžběta Bátoryová. Upozorňuji, následující výčet je pouze zjednodušená historie založená na spekulacích, zejména na jedné konkrétní verzi, která Bátoryovou vyobrazuje jako viníka. Pro detailní popis událostí se prosím podívejte buď na tuhletu webovou stránku, anebo do záložky zdroje. Hraběnka Alžběta Nádaždyová, rozená Bátoryová, známá také jako Čachtická paní, byla uherskou šlechtičnou a údajnou sériovou vražetkyní stovek mladých žen v 16. a 17. století. Prý jich měla na svědomí až 650. Podle pověstí se měla koupat v červené tělní tekutině neposkvrněných panen, aby omladila své tělo a duši. Což je teda mýtus. Historici se přiklánějí k tomu, že byla sadistkou, která se vyžívala v muče, ní, mladých dívek. Podle jednoho z nejlíp zpracovaných webů o Čachtické paní,
alžbieta-batory.cz, byla hraběnka zpočátku opatrná a dávala si veliký pozor, aby se o jejím řádění nedozvědělo širší okolí. A nedej bože poddanstvo. K ruce jí byla skupina dobře placených a věrných služebníků, kteří jí se zločiny pomáhali. Jenže s postupem času Alžbětina touha brát cizí životy rostla a s ní i její sebevědomí. Věřila, že je příliš mocná na to, aby se jí něco stalo. A tak její konání došlo údajně do fáze, kdy se většina zaměstnanců na jejich panství stávala svědky mučení a týrání nevinných mladic. Málo kdy viděli Bátoryovou přímo příčinu, ale často slyšeli nářek nešťastnic. Mnoho služek mělo na těle modřiny a rány od mučení. To vyústilo v to, že se o Bátoryové šířily zvěsti o jejich údajných zločinech. Ty byly následně prošetřeny a dokonce měla být čachtická paní přistižena přímo příčinu. Místní palatin prý viděl hraběnku během konání masakru. Pak začal soud a hraběnčiní komplicové byli popraveni. Alžběta Bátoryová zemřela během svého doživotního vězení na Čachtickém hradě. Ale je diskutabilní, jestli můžeme Bátoryovou považovat za první zdokumentovanou sériovou vražedkyni. Je to z toho důvodu, že nevíme, zda se všechno odehrálo přesně tak, jak nám říkají učebnice dějepisu. Existují verze, které Alžbětu vyobrazují jako sadistickou zrůdu, jiné jako oběť spiknutí. Jedinými a pochopitelně i velmi nespolehlivými zdroji jsou výslechy kompliců Alžběty Bátoryové. Nemůžeme na ně úplně spoléhat z toho důvodu, že soudy pokládaly účelově mířené otázky. Dalším fascinujícím faktem je, že každý z vyšetřovaných uváděl jiný počet obětí, ať se na mučení podíleli společně. Amélie Dyerová. Amélie Dyerová je považována za jednu z nejaktivnějších vražedkyň v britské historii, která v rozsahu 30 let vzala život více než 400 kojencům. Dyerová byla vyškolená jako zdravotní sestra, v roce 1869 však ovdověla a potřebovala najít lépe placenou práci. Díky kontaktu s jednou porodní bábou se dozvěděla o snažším způsobu obživy. Využívala svůj vlastní dům k ubytování mladých žen, které počaly nemanželsky. Pak děti odváděla k adopci a nebo se o ně postarala sama. Její hrůzné činy byly nakonec odhaleny poté, co byly z řeky vyloveny ostatky jednoho dítěte. V roce 1896 ji soud nechal oběsit. Samu sebe přezdívala jménem Andělská stvořitelka. Tvrdila, že posílá nechtěné a nemilované děti domů k Ježíši. Belle Gansová. Belle Gansová, rozená Brynhild Polsdatter Storset, byla násilná vražedkyně, která v Illinois a Indiáně připravila o život něco mezi 14 a 40 lidmi, včetně svých manželů a možná i dětí. Gansová byla norská přistěhovalkyně, která přišla do Ameriky v roce 1881 za lepším životem. Teda zejména za penězi, kterými byla přímo posedlá. V roce 1884 se Gansová provdala za svého prvního manžela, který velmi brzy zesnul kvůli záhadným zdravotním komplikacím. Následoval druhý manžel a dcera, které oba potkal stejný osud. Pokaždé jí byla vyplacena tučná životní pojistka. Gansová pak začala v místních časopisech zveřejňovat inzeráty s nabídkou k sňatku, aby nalákala muže na svou farmu. Jakmile tam dorazili, vzala jim peníze a postarala se o ně. Braní životu skončilo teprve až tehdy, když její statek vyhořel. Zde úřady objevily i několik těl. Jejich počet vám ale nepovím, protože se všude píše pokaždé něco jiného. Statek údajně lehl popelem v roce 1908 a s ním v plamenech skončila i Belle Gansová. Respektive, tak konstatoval lékař. Údajné tělo Gansové bylo nalezeno bez hlavy, tudíž jej nebylo možné 100% identifikovat. Navíc bylo podstatně menší a lehčí než byla Belle. Dodnes se proto věří, že Belle Gansová svůj žhářský incident narafičila a dost možná se všemi penězi utekla. Nikdo už o ní nikdy neslyšel. Leonarda Cianciuliová. Leonarda Cianciuliová se narodila v italské Montele v provincii Avellino. V roce 1917 se provdala za úředníka matričního úřadu a během manželství 17krát otěhotněla. Ze 14 živě narozených dětí se pouze 4 dožili vyššího věku.
Leonarda se stala posedlou jejich bezpečím a byla přesvědčena, že pro jejich záchranu musí obětovat další lidi. Tato myšlenka jí napadla v roce 1939, kdy se Cianciulliová dozvěděla, že se její nejstarší syn a zároveň i nejoblíbenější dítě, Giuseppe, chystá vstoupit do italské armády v rámci příprav na druhou světovou válku. Během jednoho roku, mezi lety 1939 až 1940, v italském Correggiu vzala život třem svým sousedkám. Nakonec byla dopadena a v roce 1946 postavena před soud. Ve své soudní výpovědi hovořila o tom, že z žen vyrobila mýdlo a koláčky, které rozdávala sousedům a přátelům. Díky tomu si vysloužila přezdívku mydlářka z Correggia. Byla odsouzena ke 30 letům vězení a 3 letům v psychiatrické léčebně. Zemřela v roce 1970. Samozřejmě, většina příkladů, které jsem tady uváděl, pochází z dob dávno minulých. To ale nutně neznamená, že by se ve 20. a 21. století žádné sériové vražedkyně nevyskytovaly. Jsou to třeba Juana Baracaová, bývalá mexická wrestlingová zápasnice přezdívaná Zabíjačka stařenek, počet obětí 16, Dorotea Puenteová, o které jste mohli slyšet v Netflixovém dokumentu Nejhorší spolubydlící, počet obětí 9, anebo Dana Stodolová, která řádila po boku svého manžela, počet obětí 8. Pokud znáte nějaký zajímavý případ se sériovými vražedkyněmi, budu rád, když mi dáte vědět dole v komentářích. Na uvedených příkladech jsme si ukázali, že sériové vražedkyně skutečně existovaly a stále existují. Je ale nutné zmínit, že jich není zdaleka tolik, jako jejich mužských protějšků. Ze všech sériových vražd je pouze 7 až 15% pácháno ženami. Ženy jsou obvykle popisovány jako tiší zabijáci. Obvykle, až na výjimky, nemasakrují ani nemučí. Dávají přednost jedu anebo udušení před nápadnými noži a zbraněmi. Mají také tendenci zabíjet své blízké, doma anebo v práci. Tím paradoxně přitahují méně pozornosti než náhodně vzdálené řádění běžné mezi muži. Pod svícnem je největší tma. Vražda pro mnoho žen bývá aktem osvobození od dlouhodobých útrap. Bývá pokusem o ukončení nesnesitelných muk. Uvádí v článku v časopise Spiegel Rudolf Eck, ředitel kriminologické centrály ve Wiesbadenu. Žena podle něj zločin dlouho předem promýšlí. Na základě menší tělesné síly jsou ženy, pokud vraždí, většinou odkázány na vhodnou příležitost. Například když oběť spí, je opilá anebo jinak otupělá. Díky opatrnosti a připravenosti jejich vražedné řádění trvá v průměru delší dobu než v případě mužů. U žen to bývá okolo 8 až 11 let, u mužů jenom 2 roky. Snad nejvýznamnějším kontrastem mezi mužskými a ženskými sériovými vrahy je motiv. Motivy a typologie. Existuje 7 různých motivů vraždy. Láska, žárlivost, pomsta, zisk, zatajení, většinou jiného zločinu, vzrušení anebo přesvědčení spojené s nenávistí. Muži v drtivé většině zabíjejí buď pro potěšení anebo pocit moci. Vyzmiňovaný Ted Bundy, Jeffrey Dahmer, John Wayne Gacy anebo Andrej Chikatilo. Naopak, jak uvádí Marissa Harrisonová, evoluční psycholožka z Univerzity Penn State Harrisburg, jsou hnací silou ženských vražedkyň, v uvozovkách, rozhodně peníze. Pokud jste viděli jedno z mých starších videí nesoucí název Jak se rodí sériový vrah, tak pravděpodobně víte, že v druhé polovině minulého století proběhl rozsáhlý výzkum sériových vrahů. Ten měl za úkol takovéhle lidi kategorizovat a rozeznávat jejich motivy a podobné faktory, díky kterým jsme dost možná schopni předpovídat jejich další postupy. Ve videu dále mluvíme o typech sériových vrahů. Ti, co chtějí mít pocit moci, ti, co vraždí kvůli adrenalinu, anebo proto, že jim to řekl sousedův pes. A taky o několika dalších skupinách. Tato typologie se ale nemusí vztahovat na ženy. U nich jsou mnohem častější následující kategorie. Černá vdova. Vražedkyně, které spadají do této skupiny, jsou manipulativní a mazané. Vraždu pečlivě naplánují. Tento typ vraha chytí svou oběť do pasti. Oklame jí. Proto se jí říká černá vdova. Vražedkyně jedná jako pavouk, který spřádá síť a trpělivě čeká na svou oběť.
Černá vdova bude mít vždy blízký vztah se svou obětí. Mluvíme o milencích, manželech anebo partnerech. Anděl smrti. Anděl smrti je navenek pečující a starostlivý profesionál pracující ve zdravotnictví, v nemocnici, v hospicu anebo v pečovatelském domě. Anděle smrti jsou navíc známí jako zhoubní hrdinové. Je to proto, že často svým obětem záměrně zhoršují zdravotní stav, no a nakonec přispěchají na pomoc ve snaze je zachránit. Anděl smrti se zaměřuje na zranitelné osoby, často na staré lidi, kteří jsou již ve velmi špatném zdravotním stavu, a nebo naopak na nově narozené děti. Profitující vrah. Tito zabijáci mají za cíl vraždou něco získat. A osoba, kterou potřebují zabít, jim nějak stojí v cestě. Profit může mít různou formu, například podobu životního pojištění, dědictví anebo jiného majetku. Vrah pod kouzlem charismatického vůdce. Pokud by taková žena nepřišla do kontaktu s charismatickým vůdcem, je vůbec otázkou, zda by brala životy. Příkladem jsou Leslie Van Houtenová a Susan Atkinsová, které patřily do vraždící rodiny Charlesa Mansona. Aktivně se podílely na vzetí života herečky Sharon Tateové, tehdejší partnerky filmaře Romana Polanského. Pomstychtivý vrah. Tento typ si nejvíce spojujeme se zločiny z pomsty anebo z vášně. Vražetkyně z pomsty se bude cítit nějakým způsobem ukřivděná a jako jediné východisko vidí vzetí cizího života. Jejím cílem budou lidé, kteří ji ublížili, anebo lidé, kteří poslouží jako jejich náhrada. Příkladem je Eileen Wuornosová, žena, které jsme věnovali předešlé dva díly, a proto se na její psychologický rozbor zaměříme o něco více. U Eileen bylo odborníky zjištěno, že její zločiny souvisely jak s její psychopatickou osobností, tak posttraumatickou minulostí. Během testů jí byla zjištěna hraniční porucha osobnosti a antisociální porucha osobnosti. Velkou část její psychiky údajně nenávratně poškodilo zneužívání v mládí a kariéra placené společnice. Někteří odborníci se domnívají, že by se na jejím psychickém stavu mohly podílet traumatické zážitky, které jí provázely po celou dobu jejího života, včetně odchodu její biologické matky anebo toxický vztah s babičkou. To vedlo k tomu, že se u Wuornosové v mládí nerozvinulo pouto matka-dcera. Eileen Wuornosová byla také známá tím, že měla v raném věku problémy s chováním. Například disponovala výbušnou povahou, která omezovala její schopnost navazovat přátelství a obecně si nedokázala udržet žádné vztahy. Její vrstevníci ji jen využívali kvůli její promiskuitě. Kluci se s ní bavili prakticky pouze tehdy, když od ní něco chtěli. Eileen Wuornosová své služby začala vyměňovat za drobné dárky, jako byl alkohol, cigarety anebo peníze. Po útěku z domova se pak prodávání jejího těla stalo jejím živobytím. Eileen Wuornosová si brzy vytvořila nenávist k lidem, kteří celá léta strpčovali život, zejména k mužům. Zášť v ní rostla až do listopadu 1989, do doby, kdy zastřelila jednoho ze svých zákazníků. Následovalo jich dalších 6. Nemstila se konkrétním lidem, ale mužům obecně. Věřila, že jsou její klienti stejní jako ti, kteří ji v mládí jen využívali. No a nyní nás čeká, klasicky, pár zajímavostí. O Eileen Wuornosové vznikla spousta knih. Tou nejznámější je počin od britské novinářky Sue Russellové. Jmenuje se Lethal Intent, neboli Vražedný záměr. Následně je Eileen zmíněna i v autobiografii profilátora FBI Roberta K. Resslera. Pokud je vám tohle jméno povědomé, tak se ani nedivím, protože za prvé jsme o něm mluvili v souvislosti s případem Atlantských vražd a za druhé taktéž nepřímo inspiroval jednu z hlavních postav v seriálu Mindhunter. Ve svých pamětech poznamenal, že se sériovými vražedkyněmi během své práce příliš nesetkával a vůbec ne s takovými, jako byla Eileen. Podle něj ženy spíše inklinují k zabíjení v afektu, zatímco Eileen měla jiný a dosti specifický modus operandi. Co se dokumentů týče, tak kromě toho, že se Eileen objevila v u nás profláklém seriálu Zrození k zabíjení, tak bych rád zmínil dílo filmaře Nicka Brumfielda, který s Eileen strávil nějaký čas a natočil s ní rozhovory, z nichž pak vznikly dva filmy. Dále bych přešel k filmové a seriálové tvorbě. Na motivy jejího příběhu vznikl i jeden díl v seriálu Zákon a pořádek, Útvar pro zvláštní oběti.
Dále se objevila v páté řadě mé milované mysteriózní série, která se jmenuje American Horror Story, a to konkrétně v epizodě Ďábelská noc. Je to docela zvláštní epizoda, protože se tady vyskytuje jako duch, a to společně s Jeffrey Dahmerem, Johnem Wayneem Gacym, Richardem Ramirezem a nebo samotným Zodiakem. Kdyby vás zajímalo, co tam dělají, tak slaví Halloween. 14 měsíců po Eileenově smrti měl premiéru film z Ruda, Monster. V něm Wuornosovou stvárnila hollywoodská hvězda Charlize Theron. Charlize v něm byla absolutně k nepoznání. Aby taky ne, protože kvůli svojí roli přibrala 13 kilo a jedla nezdravá jídla, aby se jí zhoršila pleť. Herečka navíc odvedla tak přesvědčivý a fascinující výkon, že za něj dostala celkem 15 různých ocenění. Jinak, když se přesuneme k hudbě, tak na Eileen odkazuje spousta kapel ve své tvorbě. Nicméně, jak to většinou u sériových vrahů bývá, tak se o ní zmiňují hlavně metaloví umělci. Udělám výjimku a ty dneska jmenovat nebudu. Snad nikoho neurazím. Místo toho uvedu dva celkem zvláštní příklady. Tím prvním je to, že americká rapperka Cardi B v rámci svého videoklipu k singlu Press v jednom z promomateriálů napodobila policejní snímek Eileen Wuornosové, který je dost ikonický. No a tím druhým zajímavým příkladem je to, že o Eileen v roce 2001 vzniklo operní zpracování. To je co? Samozřejmě, těch zajímavostí je mnohem víc, ale kdybychom tady měli jmenovat všechny, tak bychom u dnešního videa strávili mládí, což předpokládám, že nikdo z nás úplně nechce. A za mě to tím pádem bude pro dnešek všechno. Moc děkuju za sledování a podporu a připomínám, že veškerý obsah můžete vidět s předstihem, bez cenzury a bez reklam na Hero Hero. Whee! Ještě jednou děkuju všem, kteří tam už jsou. S vámi se tam uvidím už příští týden u videa, které vyjde jenom na Hero Hero. Jop, těch bonusů tam bude hodně. No a s těmi ostatními se shledáme za 2 týdny, tady na YouTube. V hlubinách sklepa. Bude to drsný. A kdybyste se nudili, tak do té doby si mě můžete poslechnout na všech podcastových platformách v audioformě. Popřípadě kouknout ke mně na Instagram. Díky moc a mějte se hezky. Dobrou noc.